Takže 8. A 1024, vole, těch mobů mám seba kde, těch černých svíní? Nevím. Ale těch černých svíní ani tak ne. Ty jako až tak žhavý nejsou, spíš bych to viděl na ty, ne, gas, ty vole. Jak se jim nadává ten těm pičím, vole? Blazing. Co to tam na hodinu, vole? Já chci právě něco vyzkoušet, víš, to máš Wither skeletony, to máš zombie pitmany a to máš blaze. Dobrý, tak já mám nápad. Co vyzkouším? Back. Příkaz, šup. Počkej. Oh! Kámo, hej, jdem najít, jdem pobrat ty spawnery, vole. Ty co ti to říkal, že to bude pojď? Pozor mnou, kam jdeš? Sem pojď, zpátky pojď. Zabij to, hej, toho čuráka. Wow, pojď sem. To jsem ale trošku nevychytal. Hej, Wither! Skeletová. No, tak kam teda chceš jako jít? No za mnou, když chceš ty spawner. Máš další spawner. Hele, co to? Netopír. Píče, jedna hnusná, no. Teď další nevím, kde jsou, vole. Budu muset zase hledat. Hej, kamo? No. Přijom před mnou je Wither skeleton a přijom tady v okolí. Jsou tady ty mostky, jau. Byli, no. A dál? Ale tam, tam je, tady se někde bude další spawner. To jsem možná trošku přehnal. Kolik to dává za ty spawnery? Dost, vy? Dost, no. Asi kolem 200. No, už jsme na týru 3, kámo. No, teď se ti to říkám, vole. Spawnery, ne. Já jsem to viděl u kuku tenkrát, vole, na tom jednom vidu. Až půjde. Hej, hej, tady jsou ty. Nedrvarty. Jau, ty čuráku, hnusnej škaredej. Pojď sem, ty vole, tě prašním tím svým kladivem. Nedrvarty? Jo. Ve. To je taková šikovná věc, jsou takové ty červené houby. A to je šikovný jako. No, z toho se vaří elixíry. Jo! Ale neřekli jsme si, že chlastat nebudem? No, elixíry se hodí, to není chlastání. To není alkohol. Tady někde jsou blaze spawn, tady normálně někde je blaze spawner. Tak to mi řekni, tady... vole, na co tam mám, vole, ten skurvený ten nesmysl. No ono to zvyšuje šanci, že myslím, že ta šance už je tak malá. Je to, že ono to 0,0001% vole zvýší na 0,1%, jo? No, ale je to, no to... třeba, ale to, myslím, že to je desetinásobný zvýšení. No to je super. Tady seště hajzle. To jsem úplně celý odvařený, vole. To já vím. Cipni. Pojď. Pojď, pigmene, pojď. Vypni ty vedy, ten tvůj luk. No nic, jdem najít další pevnost. To by máte tady celý? No. Spawnery tady nejsou, vole. Brzy. Dobrý, tak jenom hledat dál, no. V našem vybavení bude najít ten, najít fortisku v netheru není problém, až tak velký. Problém je v tom načítání. To je vážně na posrání. Jako má to nějaký patra, vole, ten jadr, nebo ne? Nemá, že? Nemá. A gastí, fuj. Oh, zeď, do zdi ne.
Kámo, mám gravium na 55%, vole, stále to nemůžu najít. 56 a taky nic. 50, vole. A to fičím, vole, i přes bodky. To právě, že já přes bodky nefičím vůbec, vole. Jenom jakože občas na ně zmáčknu. Mám pevnost. A já ne. Pojď na mě. Počkej, ty máš ty kameny. Ty si tam najdi, ty nesmí si dát, hledám další pevnost, vole. Ty trošku rozděluj práci, vole. Jezeď. Pardon, pane. Počkejte s tím, prosím. No, nechte si to, jo, pane. Pane, bolí to mi prdel, ale. Pevnost. Jeden spawner. Druhý spawner. Pojď sem, kamaráde. To jsou nevygenerovaný z pevnosti ještě. Nebo já nevím, jak to má být. Tak ty vole, mě zabíjí hlad, do hajzlu. To nás. Mám půlku srdíček v prdeli, ty vole. Gásky. Padalo. Hořím, vole. Hořpická hospoda, hrbatý hroze. Jedno, vole. Jau. No, a jsem dole. Je mi špatně. To by je špatně, vole, já budu potřebovat nový brnění. Proč? Nějak. Ty už jsi mrtvej? Ne. Popadalo celý, uteklo to do tamtoho lávy, nějak se potom zasyčelo. Ano, mami? Moment. Hemi? No. No? Ale ty. Tak já mi chci země jenom dělat prdel, první věc, druhá věc, mám kamalový záchod, takže potřeba poradit, jestli ten stín je dost tmavej nebo světlý, ach jo. Tady máš ten spawner, když tak jo, kdyby jsme náhodou. Jo, počkej, já se ještě porozhodnu tady po té své pevnosti. Kamo, ale, no počkej. Ukaž, kde jsem spawner, kam si prdele, leď, kokote. No pak ty jsi hapala. Srad hrnec, vole. Hele, tier 4, už jenom jeden spawner a máme to. Oh, pozor, netobír! Tady je, mám ho. Ježiš, to jde po tobě, ne po... Dobráš. Mám hotovo! Soul Shard, tier 5. No. Hotovo. A z toho jako teď můžeme jako udělat jako doma, jo? Spawner. Ano, spawner, doma. Jako doma? Přijdu na místě, kde si vybereme. Jakože to tam zahraníme a budeme tam expintaj na těch hajzle? Ano. Ne, uděláme farmu. No, ty říkám, jakože... Ne, tak, takovou farmu ne, že prostě ti přijetí dolů, ty je zmáčkneš, ono, nebo ono je to zmáčkne a na přesně vypočítaný počet sekund, aby... Ty vole, když se budeš portovat domů, tady... Tak nic, tak nedávej. Jsem doma. To by to spadlo. To by to spadlo, jo? Jak to? Kdyby... O, ano, Minecraft has crashed. A počkej, co ti dopíše, z jakého důvodu? Out of memory. Tak to řešíme jednoduše, Hemi. Ne, to už jsme řešili, ser na to. Toto je jednoduché, ti zvýšíme paměť. Ser na to, no to už jsme dělali. Mám ji navýšenou na 1 giga. Jenom? Teď mi to padá při 415, vole. Nic, jebat. No to dobré, takhle. Někdy pořeším možná. Maybe. Někdy příště. Kaži, ty prdele vnikli jíště. Já jdu na spawn, bo mám trošku problém s tím, že mám gravinu trošku víc vybitou. Trošku víc než je zdrávo. Di. Máme počasí na pytel. To jste neviděli? Vedr jsem? Super.
Tak dobíjet, ne, dobíjet budeme nebo ne, nedobíjet budeme? Já au, já au, já au, já au, a proč doslucháte? Co je? Co jsem měla? Tak důležitýho. No tak vidíš to tak jako, nevím co do mě pícháš. Jdi si píchat někam to. Ne jinam, to považ se o hrazný palici. Ale tam, co? No, jdi do knedlíka, co ti zase mrdlo? No hýblo tě, ty vole. No, vymrdá ti. No, mám vstát? Myslím, že to by už stojí, to, mě, ale to bych neřešil. Do písku? Co ti? Jau, kurva noha! Co? Co? No? Teď křič! No? Teď machruj, ne? Až machry a hajzl máš přecíně, vole. Mě hrozný horko, tak se slíkni. Ty vole... To radši ne, bojem, jak bych pak odešel natáčení, tak. Hemi? No počkej, vám řešu tady starou. Ach jo. A hemi. Hemi. Jau! Mrcho. Hemi. Jdeš? Co? Promiň, že tě ruším, ale hraju no, hodně. No to neprominu, jsem vole, kvůli tobě slíznul další, vole. Možná by bylo, Hemi, vhodné, aby si své sexuální orgie přesunul na jindy, děkuji. Tohle nejsou sexuální orgie, blbče, víš, kolik mám modřin, vole? Co ti tam prosím tě dělá? Ty tady mlátí hlava, ne hlava. Ty vole, v Minecraftu mě tady mlátí ty, části, vole. V reálu, stará, já to jebu. Já se tady dělá vyskák. Ty, jdi. Nakopni si počítač a jdi do prdele. Nesedmi násko. No, ty vole, ještě, jau! Já jsem chtěl něco udělat na ty vyrlez, ale jaký jsem asi zapomněl, co? No, chtěl jsi mi navyšit paměť, já ti ani mrdám. Ne, to jsem nechtěl. Jdi do prdele, ty mě trefíš do ksichtu. Tak, a dost, ne? Buďme hodný, zlato, jo? Buďme hodný. No tak, vole, jdi tam, hačí. Jdi tam do prdele. Tam hačí, tam, tak. My jsme radši udělali kafe. Lásko! Uděláš mi kafe? Co? Dám ti pěstí. Jo, až takhle jo, Hemi. Tak už tady máme na krku daní z domácí násilí. To nevíde? Tak ti dám dvě pěstí, no. Vám nechci udělat kafe za pěstí. Lásko, dej mi kávu, prosím. Chceš pusu? Hemi, prosím tě. Vidíš, tohle na to uslyší, vole. U pusy to začíná, vole, a pak už tady zase nebudeš, co? A co? A co, vole? A já tady zůstanu sám, vole, zase nám to vymrdá, že slova. A do písmene, frére, a do písmene. Hoje, káste, jdi do... Au! Pigmene, zasrané, chci... Jdi do au. Co? Jdi do au. Pusu? Jau! No za pusu by to šlo, ne, jedno kafe, jako. Super, rozkopal jsem nám baráček. Ne, on nepoje to, jo, jako jedno kafe za pusu. No, výborně. To bys musel Hemi přitlačit. Za dvě pusy? Jedno kafe za dvě pusy, ty jsi pěkně drahá, lásko, teda. Mě zajímalo, co budeš ti za večer, že vole. Já jakože tuším, no, ale toto je pořady pro lidi mladší 18 let. No, za chvilku bude se večer, vole, že to můžeme začít vysílat, vole, po 21. hodině. Ne, 22. Ne.
21, 22 a 23 a 24 a 20, Hemík neumí počítat. Ale Hemík umí počítat, vole, ty judo. Jo, počkej, ty, já už bych chtěl kraftit, vole, v té věci, vole, co to vrací do systému. Jo, zakrafti si. To by dopadlo asi hodně blbě, kamaráde. Znamená, kolik jich mám? A 5 staků. Hemík si postaví kulníčku. Kudičku? Kulníčku. Kulnu, víš, jako... Ty vole, prý kundičku. A zase se vtěje, co ty... Tam stejně budeš muset dát 18 plus, Judo. Jsem tady za ty vulgární slova. Naštěstí to nikdo neřeší. Ne, že bych teda tady trošku jako ničil nedr. End teda, ale teda. End teda, nedr teda, no, teda, člověče. No, těče, no prostě, beru si tady pár kostiček nastavení. 14, motory. Tak, okolo máme těch kostiček? Ne, jo, motory, ano, motory. Jeden stak, druhý stak, třetí stak, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý. 9 staků tady toho nespoň by mohlo stačit? Ale, ber to, dokávaj, dávaj, ber. No, dneska jsme vole byli koupit s mamou barvy. Chtěla zase pomoct při výběru barvy vole na hajzu, nakonec jsme vybrali tu samou oranžovou, co tam byla. No ale, vole obchodnice, co tam vole, co ta prodavačka vole, tak to byla vole všemi mastmi mazaná. Ona tam měla vole prošlý barvy, že tomu nic není. No, teď jako, ale ty barvy, to je úplně jedno, jestli jsou prošlý nebo no, ano, s tím souhlasím. Ale že byly za, nevím, plásnu třeba, ona normální barva stála 70, tyhle stály 20. Jo, no. Nebo 25 myslím. A ona nám vlastně, my jsme s mamkou řešili, kolik toho vyjde, vole. My jsme nakonec koupili tři, že to je dobrý, že to by mělo ten záchod vyjít. Ty vole, mamka na třeba, vole, už dvě stěny a ještě toho neubilo. Super normální, jo. Na barvu ti stačí, nebo tady na to natírání, tak ti vlastně stačí jeden Primalex. Oh, ty jsi velký. Bych se koukl do rozkroku. Já, vy jste tady čtyři. Takže dva na to. Děkuji. Čtyři. Chceš to zaplatit hned, nebo počkáš? Na splátky, pičo. Jo, chceš to na splátky, zlato? Ne, jo. Dobře. Tak to neklaplo. Tak moje návrhy se jí nezdají, jo? To je pěkný. Tak, a jo, potřebuji. Už zase šije! Že? Už zase chčije. Kde? Venku, tady, ve hře. Vole, kurva. Ganging to clear wet vidr, vidr, falling, falling, vedr, no, vedr. No, snažím se voje... Prostě tak, měnit. Spawn? Ježiši, papkej, Hemíku, papkej. OK, tak to asi nebude nejlepší hledat takhle na Wikině, takže máme Liquid. Jaký Wiki? Liquid senzor, aha, Liquid sen... Sen... Paven, to asi nepůjde co. Ahoj. Liquid sensor kit. Liquid sensor kit. A tady si někdo dobíjel, vole, tu gravinu, viď? Totálně vybitou, vole. Ha, kurva, hajs. Takže ano. Proč tady mám obsidian, nechápu. No, tady. Jsou se někdo směje jako debil, že? Taky, že mám důvod. Jo, aha, ty máš důvod, no to by mě zajímalo jaký. Počkej, information panel 3, takže potřebuji už jenom, 4, 5, 5 barev. 5 barev? 5 barev. Dobře, takže
Ne, v prvé řadě udělám ty čtyři ty. To znamená glass. Ale mám u sebe 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 staků netherbricku. No a nebude míček těžil? Je tam nasrala jedna z jedných, chtěl mě pustit dál, tak jsem to rozkopal celý. Takže to bude na 3, 4 ty. 5, 10, 15, 20. Protože, jelikož, tudíž nýbrž, poněvadž, se mi ty netherbricky líbí víc, vole, jak to klasický dřevo nebo takový ty nesmysly. Tak jdu stavět gigantickou stavbu. Hej, Hemi, poslouchej, víš, co budem potřebovat za gigantickou stavbu? Kurva, jsem zapomněl. To je u tebe úplně běžné. Jo, budem potřebovat nějaký barák. No. Ale já bych ti určil asi místo a budem potřebovat barák o přesné velikosti. No. S tím, že v něm budou farmy. No teď jo, já budu rušit tamhle ty včelí úly, tohle tady. Pocit si to vajco, já to neumím. Jo, počkej. To vajco si vem a jsi ho někam do prdele, anebo ho strč, vole, do toho, do chajdy. Počkej vteřinku, já musím dodělat ty barvy ještě. Jo, a já se zatím dojdu vy, lulat. Tak, tarak, tak, tarak, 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 takže to mělo být naprosto přesně na ty tři. Počkej, je to menší, aha. Blbče. Tak zase mi dva zbyly. Ne, to půjde tady dolů, tak pěkně. Tady. Tady to bude zadělané, to má všechno po stejnu. Tak. Tady přijde redstone. Ta kravina. Jo, tady napíšu rovnou, že to je ten, že to jsou, co to jsou. Jo, to budou, ne motory, to bude ropa. Ne, to bude refinery. Refinerie. Jsem to píšu správně. Vlastně moment, já nevím, jestli je to nafta nebo benzín, je to fuel, rafinerie paliva, no tak to řekněme, že to bude nafta. Tak, co dál potřebujeme? Dál potřebujeme ten information panel, což je naprosto krásná věc. Info, mat, ion, panel. Jo, tak to zatím necháme. Takže potřebujeme dva ty barevný ty. Jo, super. Dva ty barevný ty. Takhle toto. Jeden obvod. Jeden obvod, jeden redstone. Jeden obvod. A dva inksaky. Teď ten liquid sensor kit. Aha, to je úplně jednoduchý. Jeden papír. Jeden papír. Jeden bucket. A jeden. Jeden circuit. A jeden copper cable. Tak. Hemi. Tady je ten copper kábel. Aha, yeah. Mně chybí guma, super. Ty chybí? Guma, nemám gumu, Hemi, to je pruser, co budeme dělat? Dneska v noci nic nebude. Nic, kup sám si kopce, vole.
Ty jsi debil, vole. Ty tady brečíš, že nemáš gumu, vole. Počkej, ty říkáš si dorožnou, bo to mám tomu jak v prdeli. No my taky, vole. Je sice hezké, že bych si mohl koupit antikoncepci. Ovšem, vzhledem k tomu, že nejsem žena, by na mě asi moc nepůsobila. Třeba jo, třeba by to na tebe působilo ještě líp na ženský, vole. Třeba by se byl impotent, vole, do konce života. Řekni takhle, hormonální antikoncepce... To ty víš, vole, třeba seš, vole. No, podívej, hormonální antikoncepce upravuje hormony. Nejsem si jistý, ale myslím si, že to, že vlastně, že nemyslí, vole, a... Testosteron. Testosteron. A vzhledem tomu, že na mě by to působilo, no, řekněme, že by to na mě působilo tak, že by došlo k nárůstu svalového hmoty. Kurva, proč mám tady ten obvod vedle, tady. Ne! Psí prdele, pojď sem. Co sem. Jakže by to na tebe účinkovalo? No, podobně jako doping testosteronový. Vlastně myslíš si dokonce, že jsme to brali tyhle... Počkej, to nechcu tam, tam nechcu. Myslíš si, že jsme to brali tyhle... Ale to bych ti kecal. Hm? Myslím si, že jsme to brali ve škole, když jsme probírali doping. A že to působí ty vole, já bych ji fakt kecal asi. Super. Lásko, kde máš prášky? Antikoncepce, kde jí máš? Ty to jsem já ti to sežiru celý. Hemi. No ono to působí jako to? Jako dopingový prášky. Na jako steroidy. Tady. No u chlapu by to mělo... To fungovalo obrázně než u vás. Dávej. Ale to si vyzkoušel, sežiru nekonat celý platíčko. No vím, jak je to drahý. No a nemít ten zbytek, já sežiru. No tam mi to dej, aspoň vyzkouším, co se mnou provede. Máš smůlu, Hemik, nárůstu svalové hmoty u tebe nedojde. Žádný cvičení nebude. Hemi, a myslím si, že spíš než to, aby u tebe došlo k nárůstu svalových hmot, ty bysi ty antikoncepci mě nechat, vole. U dalších 5000 jako no, nevím no. Už si vezmeš to vajíčko, aby to zajímalo rozbourat? Jo, počkej, to vajíčko, počkej, stále něco podívám ještě. Jo, takže to absolutně na to nepůsobí, to je dobrý vědět. Do systému, takže krc. Pojď sem, dej to sem, ty vole debile. Magma krém. Už si jdu pro ty vajca, počky. Můžeš stačit, když si vezmeš na to jedno. Ne, počkej, blbči, já to... Počkej, tady... Takže už udělám úplně epickou stavbu. Oni by bylo dobrý, kdyby zrušil tu svou stavbu. Z těch včel. Protože já popravdě, abych se ti přiznal, Hemi. Tak já nemám absolutní ponětí, jak to bude velký, ani co jakože, jak to bude vypadat podobně, víš? O to jde. Nebo já ti můžu ujistit, že tohle, co chci stavět já, bude epicky moc velký. Popravdě bude to úplně obří. A popravdě bude to úplně divný. Protože jako sám si jen tak jakože v hlavě hned a to, že mám představivost dost dobrou, tak si nedokážu představit, jak to bude vypadat. Ale ten nákres mám přímo v palice. Je! Jakože vajco tady je, to mi nevadí jako jo. To mi nějak neirituje. To nevydrželo, ale... já mám takovej... problém. Proč to nestřihá? Jo, ty máš problém, tak moment.
To bude asi zase něco soukromýho, co? Ne. Jako já nešlo do hlavy, proč nechce střílat? Skončil asi něco úkop, možná. Jo, takhle, já myslím, že nechce střílat já, že jsem to jako měl střínout, že jsi něco chtěl. Ukaž to. Ne. Ne, dobrý, asi se ti zneukopu. Ale stříhá to. Jenom to, musíš jenom to musíš zadělat, no. Tak si to zadělej, ale si to vajíčko, když jsi tady. No, stříhá to, poslouchej, slyšel jsi? Jo. Ty vole, Kemo, už se mi strašně sere. Je kurva furt čije. Z toho vajíčka pak uděláme generátor energie. Vajíčka generátor energie? Jo, myslím, že se to jmenuje nějak sip, sifon, si, sif, sif, sip, sip, hon, jo, Dragon Egg Energy Sifon. To vlastně do nekonečna generuje energii z dračího vejce. Generuje to 128 zatík. Nic moc. No, on to není zase tak špatný, jenom to potřebuje superkondenzátor. Na což potřebuješ chrom. Hemi, nemáš někde tady ty náhodou tady ty bloky, které tady mají být? No, asi jo. Tak to zadělej. Ne, asi ne. Ne? Tak já pro ně skočím domů. To mycelium prosím tě vytěž vajrou tak, aby ho si utačím, jo, jakoby. Tak, co já jsem to chtěl? No vajrou. Ty vole, já už vím, co jsem to chtěl. Já kokot. Ježišmarja, jsou kokotný. Počkej vteřinku. To nás jde všechno do systému a ty s tím systém poradí. 25 max, output. Tom si nechám, tohle tam zahodím. Tohle potřebuju. Dřevo se taky možná k něčemu bude hodit. Jo. Ale teď tady musím udělat ale úplně strašnou věc. Jakou? No, strašnou. Dobře, to radši více hodin do toho, do systému. To pak někde. Co to tady je? Kde, co? Tady ti jde do prdele. Kde? Ty krávo, tady pod náma? Tady asi něco bouchlo. Jo, tady když si dávno něco bouchlo, no. Něco v mně bouchlo. Čekaj, já jsem chtěl pro ty kaury, že? Bude to stačit takhle velký? A jo, mohlo by. Šipli to sem. Geronimo! Wow! Ty vole, tak ještě párka také do toho kopnu, ty vole, a budu to prodlužovat furt dál a dál, vole. Tak, Hemi. A co farma furt?